money. Tohle to je nejvíc navštěvované místo influencerů, proto jsme tady i my. Samozřejmě krábíky. Já jako spelok jsem nadšenej tady. Studentskou slevu pro všechny, včetně pro tebe. Řekni Mikela, za pět let tam to. Ale ta sleva je 5 euro a bude nás to stát 50 euro. Ta akce, jo. Co si děláš?